Jo, je to dobrý. Taková ta regionální čurina. Bychom to mohli už označit i za mezinárodní, ne? Pomalu. A kde máš stroj? No u Vládíka už asi. U Vládíka, aha, ale on je teďka někde na severu. No on je na severu, ale jakož opá oženě nějak neustále zaměstnává nějaký Svými rolej. krámama. Musí správovat ty krámy. Čas na můj vymazlený rolej. No jasně, já mám projevy moc rád. Takže já jsem strašně rád, že letos zase můžeme zahájit. Je tady nějaká výjimka? No je tam Télerko, ale takový baňatý moc, víš? No jako já nevím. Úplně vyladěná emulze kubická. Jednou někoho pustíš do závodu A on se bude každý rok hlásit. a bude potom říkat, ale loni jsem s tím závodit mohl. Ještě vemte si svůj přístroj. Nejdekadentnější fotografie je fotografie, řekl bych, na jednu stranu s pokleslým vkusem. Ale když soutěží? Já se to hrát s hostí. To nevám, my taky soutěžíme. Máme neděli 18. blíží se 10. hodina a závod bude ukončen. Koukám, tady z jedné strany je memoriál Roberta Boxe a z druhé strany Rolleiflex TLR Forever. Jako letošní ročník byl hodně výživný.